Čauky mělky nazad lidi, vítám vás u hry strašidelný zábavn pár strašidelný příběh, no to se nám povedlo. 12 věc, co začínají s jedním slovem, já bych pravdu řekla tomu s těm ledovým růžem, tak abych pravdu řekla, jak už jsem říkala. Já jsem to vlastně koupila, ono to tam tvrdlo, takže jsem to vlastně hrála poprvé, když jsem to natáčela. Takže se zapíšu pořádně, protože ono tam vždycky takhle je, takže není. Smažu to, takže můžu psát. Tady budou aspoň ty videa, takže nejenom sekvence, normálně jak je známe třeba z domu tisíce dveří. Takže začneme hrát. A vyhunejme si první video. Bohužel ta šipka je stejně kousek vidět. Klasická scénka, ale ono to nezná, já jsem to vzala totiž na stovku, aby ta hudba na tom startu byla slyšet. No, ten mail, jak jsem to řekla, klasicky zase jde v autě, jako v domě tisíce dveře. A teď jsem si všimla, že on nehrad začíná takhle, že nehoda v autě. To jsou taky už jenom malý holky ducha, no prosím tebe. A to ještě ke všemu chlap vám povídám. Tak to je teda nějaký zbavělec, to je tady. A medvěd. To je vlastně naše nápověda. Přeskočíme to. Jasně, důležitá informace, blablabla, známe to z prvního dílu. A, takhle, hned na začátku. Takže si tady koukneme do toho hnízda. A brož, ten se nám hodí. A zase jako v prvním dílu hledačku na začátku. A tady jsou ty hledačky. Leště, já to mám natrénovaný, takže bych to měla v cipku letu zvánout. A tady je dobrý, že jsou i ty začervené věci, jako, že se musí něco udělat pro to, že se to nesebere jenom tak volně, ale vnímáte. A pokud se někdo, nový odběratel, dívá na tu ty, až od tuto videa, na ty moje, tak tady třeba otevřeme ten tu klec a máme banán. Hever, tady je to ten hever. Tak to není hever, jak jsem si myslela v prvním dílu. To je takový zvláštní slovo to je. A hever, tak si to nazveneme tady tu pneumatiku. Jen tak to otevřeme. A hadice, takže jdeme dál, to mělo činit. Tam už není. Pospěrá zatím jenom si sem na houby, ale časem se to změní. No to si nám to zase řekla, pane Guje, tak domyslný na to má být všechno. Jo, předtím se s ním nechceme hrát, ale s kým? Zase v pohodě to záhne. Co tu ty hledačky jsou velice lehké. Proč lehké, lehký, já tady nechci mluvit spisovně před. Co pak byste si pomysleli, že jsem nějaká divná, že furt mluvím spisovně. Já taky způsobně furt mluvit nebudu. A to je jiný moment, jsem na tuto místě. Sušenky. Sice, jaký sice, snad co pak sečím? Sice na začátku těch hledaček hodně, ale a zahraničské nůžky, ale to bude, jsou lehký, tak problém není.
Tak si to tady přihám, bezva, bezva. No, říká, že mám toho hledačka zase. A není žádný problém, říkám, že jsou lehký. Jo, teď jsem si vzpomněl na Futuramu. Tak tam totiž bylo takhle, noční můry se objevují a on pak takhle, začala. Protože si uvědomila, že je bezpoň prát, lebo poněvadž on je tam takhle nalý rychlostma. Lejstrana. No, když jsem, já nevidím ani jak jsem takhle přední stěrač, já nevidím ani zadní, to jsem poprvé řekla. Já ani nesmím vůbec nic říkat, protože to strašně rychle najdu. Kanistr na benzín, tak si to můžeme krásně nalejit. Sice nevím, co dál, to je štěstí, že je tady hledačka. Nakonec jsem to nemusela hrát 7krát, protože jsem si řekla prdím na to, když už to umím. Já si to totiž vždycky hraju 7krát, aby to tam nebylo pro srandu králíku. Sakrát to kolíko. Dobrý, vidím ho. Tak brejle. Možná tu sice nevidím, ale peníze. A tak. Tady je ta nápověda rychlejší vodost. To je vidět, že na té chybě zapracovali. Tak si to tady probouchneme. A naštípáme si dříví. A mně to přijde divný naštípání. A bych spíš řekla, nasekáme. Šípání, to je jako bychom takhle šípali do dřeva a ono se lámalo potom. Tak si to rozsvítíme. Počkat, my ještě vlastně nemůžeme. A jo, jsem hle. Já jsem si hned na to vzpomněla. Stáhneme. A teď už se nám rozsvítil v baráku a nejdřív si tady tu potěru. Ježiš, já to vždycky zapomenu zapnout. No tak hej. Dobrý, už jsem se lekla, že se to vstakne. Tak to vypneme a nám to tady moc neřve. Když je to na stopce. Tak tady otevřeme. Teď si tady vezmeme ten brož, to je brož zřejmě tý holky, ale nevíme. No víc, samozřejmě klasický vodemykání, třeba jako jsme měli v sakrateře. A to je vždycky takový dobrý, jak se vracím k těm starším hrám, když si je tam mě něco napojené. A tady máte zase nějaký ten, no to snad není možný. No to je teda pěkná rodina. Nemůžu vám říct, že on žádnou rodinu nemá. Takový s těma panenkama se setkáme. Tady s tím nic, nemám páčidlo. A tady se máte na co těšit. Super video. A co se mě bude dívám, říkat nebudu. A co jsem překvapený. No to byste teda dívala, kdyby se tam chtěli zůstat. Bohužel je na televize asi malá. Je to bylo přes celou obrazovku, bylo by to lepší, ale možná byste jako já, jak jsem bohý vyvážná. Abyste si nemysleli. Něčeho jsem se pak plekla. A jako když já ječím, tak se beru pojistku, tak jenom otevřu pusu. A já žádu. Poprvé jsem si myslela, že je to portál, ale to je vlastně zrcadlo. To probouchneme. Témové slovo skladím. No slovo, co pak tady jde o slovo práci nebo co? Tak si to tady vodem dáme a dáme sem ten hadr.
můj slavný hadr. Žárovka, šup. Je tu moc světlo, samozřejmě, protože se pustit nemůžeme. A naše první minihra, prostě mám všechny tudy zapnit a dojít sem, a já to pauznu, protože už mám jenom 2 minuty. Tak jsem tady zpátky, já už mám přeskočené. A jej, trezor, jako ho neznáme. No tak kdybych to tušila, tak bych to nedělala, počkala, až najdeme kód. Já jsem to věděla, samozřejmě, no. No to ani nemůžem říkat, co? Vy snad už víte, že jsem to hrála, poněvadž... No najisto... Poník, aha. Jo, tamhle. A nejhorší, když něco špatně přečtu, třeba tady v tuté hře, hele, dělala jsem štíra a pak mi to ukázalo na štít nápovědou. A já si říkám, ježišmarja, to jsem tak slepá a to mám ještě brejle k tomu. Ježiš, je tam mizerná vůl na ten kroket, jo, pamatuju si už. No tak, noži, kde jsi? No tak, nůžky, no. Mám. Zápalky. Tak honem ještě něco stihneme. Tak tady tu. Sakra, Věročko, kruci, píso. Tak si to tady zapálíme, tu pájecí lampu, no pájecí lampu asi ne. Tak já to pauznu, tuto místo jste už viděli, tak protože už nemám moc času. No tak víte co, já to dohledám. A pak už to ukončím. Hla? Partáč, to je spíš ta štětka, no. To je někdy hrůza, jak jsou tady ty překlepy. Víte, jak v jedničce jsem hledala ten kompas, aha, a vylezlo z toho kružítko. No to je snad rozdíl, ne? Takže jo, získal jsem lopatu a já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.